Dobré odpoledne, vážení přátelé. Hostem, odpoledním hostem studia Beta Svobodného rádia je těsně před volbama do Evropského parlamentu europoslanec za SPD, pan doktor Ivan David. Pane doktore, vítejte a přeji dobré odpoledne. Já vám děkuji za pozvání a jsem rád, že oslovím posluchače. Tak nám to nějak strašně zase není rozumět. Mě to nějak vazbí teda. Co? Já tam slyším ozvěnu. Tak my tu ozvěnu neslyšíme. Já to zkusím vám zavolat znova, jo? Ono se to někdy... Teď jsem ji už neslyšel na podruhý. No, ono se to potom ztratí. Tak ještě jednou dobrý večer, dobré odpoledne. Pane doktore, abychom přiblížili, jak to bude vypadat po volbách, ať už dopadnou, jak dopadnou, k tomu se ještě dostaneme, ale budou se dělat nové frakce nebo budou přetrvávat ty staré frakce, bude se volit předsednictvo nové, jak to teďka bude po volbách? No, já bych chtěl zdůraznit, že ty frakce mají svoji tradici, oni se přejmenovávají, mění se jejich složení, protože některé politické strany, některé národní delegace přicházejí a některé odcházejí, takže dochází ke změnám. Frakce musí mít nejméně 7 národních delegací. Jo, každá ta frakce má svoje vlastní zásady. Za tou frakcí může stát nějaká takzvaná evropská politická strana, která združuje strany z jednotlivých zemí. Takže v naší frakci Identita a demokracie je to evropská politická strana Identita a demokracie, která má více členů, protože některé politické strany se do Evropského parlamentu nedostaly, přesto jsou členy této evropské politické strany. K tomu bych chtěl dodat, že ta naše politická strana a naše frakce má zásadu, že tam za jednu zemi může být jenom jedna politická strana, ale například u Evropské lidové strany tomu tak není, takže tam za Českou republiku jsou strany hned 3, je to TOP 09, KDU, ČSL a Starostové. Takže je to různé. Ta představa nebo to, co nám vykládají někteří kandidáti do Evropského parlamentu, že založí novou frakci, to jsou nesmysly. To není tak jednoduché a ten člověk, který by se o to pokusil, by musel mít předem obrovskou autoritu a musela by za ním stát nějaká významná politická síla. Jo? Takže když to říká nějaký solitér, který ani z politické strany, která sice kandiduje do Evropského parlamentu, ale nemá ani v České republice vlastní struktury, ani členskou základnu, tak je to naprosto směšné. No samozřejmě, protože tam, jak se říká, musí být 7 stran, ale teďka víte, co mě zarazilo? Určitě to, že já jsem počítal, že ID hodně posílí i hodně poslanci, europoslanci z německé AfD, ale potom krachově extempore, tak on už to bylo dlouhodobé, tam to jeho vystupování, on byl vyloučen, tak se vedení frakce ID dohodlo a podpořila to i SPD, aby byla kompletně celá AfD z ID vyloučena. Takže neoslabí to, protože počítá se hodně poslanců z AfD, neoslabí to AfD, ten odchod AfD frakci ID natolik, aby tam nevznikla ona toužebně očekávaná blokační menšina? No, samozřejmě, že pokud se jedná o tu blokační menšinu, tak o to bych se skutečně nebál, my už jsme jednou měli, po dobu asi 2 let, ale potom z naší frakce odešli Finové kvůli vnitropolitické situaci po volbách ve Finsku, prostě vytvořili byli součástí vládní koalice
a prostě přešli do jiné frakce, ale jinak bych se o to nebál, protože my jsme měli 74 poslanců, potřebovali jsme jich 72, teď jich máme 69, jestli se nepletu, nebo teď jsme jich měli naposledy 69. Takže to si myslím, že podle těch odhadů, které jsem teď viděl, bychom měli mít 98 poslanců, no uvidíme, nevím, jestli to bylo před tou situací v AFD nebo po ní. Také samozřejmě tam existují ambice na nějaké spojování frakcí a jaksi odcházení a podobně. Ono totiž i uvnitř těch frakcí samozřejmě existuje určitá politická žárlivost a zevnivost, pochopitelně, protože zejména ty země, které mají hodně zástupců, tak tam chtějí prosazovat nějaké vlastní zájmy, takže vidí nerady, když se tam vyskytne nějaká konkurence, která má podobný počet členů a podobně, tak už to vede k úvahám o tom, jestli by nebylo dobré založit nějakou jinou frakci prostě na bázi nějaké hodně silné politické strany. Jo. Takže jako uvidíme, jak se to vyvine. Pokud se jedná o Kraha, tak já jsem to už komentoval, nebo ještě to vlastně nevyšlo, ten článek, takže bych se k tomu vrátil. To je prostě problém Německa, kde prostě má kde kdo mezi svými dědečky a babičkami nějakého funkcionáře NSDAP nebo člena SS a podobně. Takže oni se s tím těžko vyrovnávají a velmi, velmi trpce to nesou, když jim to připomínáno. Což samozřejmě ten stejný problém mají i Japonci, což byla poražená vlastně armáda, kdy císař Hirohito byl označen za válečného zločince, takže to taky pro Japonce byla trauma. Čili já se tomu nějak zvlášť nedivím, ale naproti tomu existuje spousta národů, které taky v vozovkách vesele vraždili, prováděli genocidy, ale protože byli vítězní, například Britové v Indii a podobně, tak se jim to nepřipomíná a ti vrazi jsou dodnes národními hrdiny. Jo. Takže je to dvojí metr. Prostě SS divize měla kde jaká země v Evropě táhli s Hitlerem na Sovětský svaz. Byli to Belgičané, Švédové, Francouzi, samozřejmě Pobaltské republiky. Tam se chovali ti Estonci zvlášť brutálně. Podobně tedy Ukrajinci měli SS divize. Takže těch zemí, které mají máslo na hlavě, je plno, ale připomíná se to jenom Němcům, jo. Takže to bych chtěl připomenout. A právě před půl hodinou mě volal jeden přítel, který mě upozornil na to, že čeští hokejisté dostali medaile nebo vyznamenání Karla Kramáře, což byl první předseda vlády po roce 1918. A to byl tedy svérázný politik, který Masaryka pokládal za velkého konkurenta, Beneše nenáviděl, podporoval Stříbrného, což byl tedy český fašista. Ano. A známý jeho výrok, zaplať pánbu za fašismus. Hmm. Takže Karel Krambář řekl zaplať pánbu za fašismus a naši hokejisté byli odměněni jeho medailemi. Takže někdy se ten fašismus a sympatie k fašismu jak si odpouštějí, někdy se neodpouštějí. Já si myslím, že se nemají odpouštět nikdy a nikomu, ale zase na druhé straně jako po dvou generacích je problém někomu vyčítat, že jeho dědeček byl
byl fašista nebo aktivní nacista. Prostě ti lidé za to nemohou. Ale každý samozřejmě, kdo má ve své, abych tak řekl, osobní anamnéze, takovýto škraloup, tak by se neměl moc nikam cpát, protože by potom každá jeho aktivita v jiném směru vypadala nevěrohodně. Pane doktore, to by tam nemohla být, já bych s vámi souhlasil a souhlasím, ale to by tam nemohla být předsedkyně Evropské komise Leinová. No já jsem četl a zase nevím, čemu člověk může věřit, že prý je to podvrh tohle tvrzení, že prostě taky pochází z této rodiny. Podobně je to s Olafem Scholzem, kde jsem četl, že ten Fritz von Scholz nebyl jeho dědeček, že zemřel v roce 1944 a byl bezdětný. Takže to samozřejmě by bylo nutné ověřit, ale fakt je ten, že v Evropské unii, nebo přesně řečeno v těch organizacích, které předcházely vzniku Evropské unie, byla celá řada jaksi nacistů aktivních, kteří asi nedělali té organizaci příliš čest. No. Ale fakt je ten, že demokraté, Američané, kteří jsou pokládáni za demokraty, tak si tam ty aktivní nacisty, pokud byli použitelní například jako technici nebo organizátoři nebo vědci, lékaři, takže si jich řadu teda importovali do Spojených států, abych využívali jejich zkušenosti. A typický je třeba konstruktor těch raket V2, který vlastně byl jedním z hlavních architektů amerického kosmického programu. Ano, mluvíte o Werneru von Braunovi, ale oni si tam nevzali jenom Wernera von Brauna. Oni si tam taky zachránili život Gehlenovi a Gehlen potom jim pomáhal vytvořit současnou formu CIA. No já jsem uvedl jenom ten jeden příklad, ano, který se často cituje, ale těch osob byly prostě řádově stovky. Ano, přesně tak. Tak, pane doktore, to znamená, že budou dnem voleb 7.8. bude končit i mandát Evropské komise a předsedkyně Evropské komise paní Ursula von der Leyen. Ano. To znamená, že se budou volit noví komisaři a nový předseda předsedkyně. Zeptám se, tito lidé musí být členy a musí být zvoleni do Evropského parlamentu a nebo nemusí projít vůbec žádnými volbami. Já si totiž nepamatuju, že by paní Jourová prošla volbami evropskými a paní Leinová taky ne. Takže... No samozřejmě, že ne, protože to jsou vlastně úředníci z Evropské komise, nikoli Evropského parlamentu. Evropská komise se nevolí, ti členové jsou jmenováni vládami jednotlivých států a jsou Evropským parlamentem pouze schvalováni. Stalo se... A to tak, že se musí ucházet o podporu v příslušných výborech. Takže třeba komisař pro zemědělství Vojčechovský se ucházel o podporu ve výboru pro zemědělství a venkov. Například to je to, co jsem jako sám byl toho svědkem. Některým výborům náleží tedy více komisariátů, takže schvalují třeba dva nebo tři komisaře. Samozřejmě toho komisaře mohou neschválit. Tak. A v tom případě je náhradník navržen toutéž vládou. Jo? To už se v historii stalo. To jsem se chtěl zeptat, jestli někdy nebyl někdo schválen, jestli někoho neschválili taky. No tak pan Vojčechovský měl taky na mále, protože v prvním kole byl neschválen
Tam šlo o to, mimo jiné, že mluvil polsky. Bylo to tlumočeno, někteří s tím jaksi vyvolávali nelibost, takže on v tom druhém kole potom mluvil anglicky, a takže prostě pak byl vzat na milost, no, ale existovala tam taková prostě snaha ho nepodpořit. On sám obešel všechny poslance individuálně zemědělského výboru, u mě byl také na návštěvě, takže jsem měl možnost s ním pohovořit. No, já to nebudu dál komentovat, ale takhle to prostě probíhá. Mm-hmm. Tak teďka, když budou 7. 8. volby a vy, předpokládám, že budete zvolen, co bude potom následovat? Bude nějaká ustavující schůze nového Evropského parlamentu, nebo se bude pokračovat v programu toho starého parlamentu? No, bude. Nejdřív se dělá takzvaná jaksi welcome village, takové vítací vesnice, bych to nazval, kde tedy je dlouhá řada úředníků, kteří Evropského parlamentu, které je potřeba obejít, všichni ti nově zvolení nebo i jaksi znova zvolení poslanci musí obejít a jaksi vyplňují různé formuláře, píší různá prohlášení například o svém majetku a podobně, jaksi dokazují, že mají jaksi zřízen účet, na který teda budou chodit jim peníze a tak dále a tak dále. Takže jsou vyfotografováni samozřejmě, čili musí také o sobě uvést celou řadu osobních údajů. Takže po této proceduře, nebo teď nevím, možná před ní, ale myslím, že po ní, potom jsou schůze těch frakcí, které se utvoří jaksi dohodami mezi těmi politickými stranami. To je tak někdy v polovině července a tam je tedy zvoleno vedení té příslušné frakce. Samozřejmě jsou v něm zastoupeni hlavně členové těch největších politických stran. No. No a potom, a to si myslím, že bude až v září, zasedá v Bruselu, zasedají výbory, kde samozřejmě na těch prvních schůzích je zvoleno vedení výboru. No, já říkám zvoleno, ale to je všechno předem dohodnuté, takže tam prostě se o něco ucházet nemá smysl. A pokud člověk není součástí té dohody, že? A samozřejmě je možné, že tam dojde k nějaké změně, protože nějaké jméno může vyvolat nelibost. Jo, tak potom se schvaluje v těch frakcích se schvaluje členství ve výborech. Jo, to ještě musí být předtím, než zasednou výbory, protože o některé výbory je velký zájem a o jiné je malý zájem. Takže prostě je snaha jak si uspokojit požadavky těch jednotlivých poslanců a na druhé straně ta frakce má zájem, aby měla své zástupce v těch nejdůležitějších výborech, protože řada těch národních delegací má podstatně méně členů, než je počet výborů, takže řada i států má méně poslanců, než je počet výborů, takže samozřejmě v některých výborech pak nejsou zastoupeni. Jeden poslanec může být členem jednoho nebo dvou výborů a v dalších může být náhradníkem. Mm-hmm. Tak teďka mi řekněte jednu věc. Vy jste říkal, že ve frakci ID smí být jenom jedna strana z jednoho státu. A teď jsme se dočetli, po vyloučení AFD, ale ještě předtím, proběhla jednání předsedkyně francouzské národní fronty
nebo fronta se to jmenuje, Marine Le Pen s premiérkou a předsedkyní bratři Itálie Giorgia Meloni. A to komuniké vyšlo z tohoto setkání, že by eventuálně mohly obě delegace v Evropském parlamentu spolupracovat. Protože se předpokládá, že ty bratři Itálie budou mít poměrně dost poslanců, europoslanců. A mně teď není jasné, jak by to se to udělalo, když tam je členem ID, jsou poslanci Salviniho, Legi, a teďka, když by tam měla přijít ty poslanci Meloni, no tak by museli asi tu Legu vyhodit, nebo jak by to vzniklo? Co by se dělo? No, to je samozřejmě otázkou dohody. Ono taky ještě během tohoto volebního období byla schválena výjimka, že jsme měli v té evropské politické straně Identita a demokracie dvě politické strany z jedné země, to bylo Nizozemí, a to proto, že Geert Wilders se do Evropského parlamentu nedostal, někdo tedy z jeho strany, ale za to se tam dostal někdo z jiné, tedy podobné politické strany. Takže ten byl přijat a to byla schválená výjimka. Jo. Takže o těch věcech se jedná, musím říct, že ta jednání jsou až překvapivě zdlouhavá. Mám pocit, že to, co oni tam řeší hodinu, bychom jaksi u nás vyřešili za 10 minut. Jo, protože všichni mají pocit, že se ke všemu musí vyjadřovat, což u nás jsme tady poněkud zdrženlivější a více šetříme časem. Aspoň mám takový z toho dojem za ta léta a myslím, že se to dá zobecnit, že se to netýká teda jenom naší politické frakce, ale týká se to i výborů a delegací a podobně. Do těch výborů ty poslance nominuje stát, nebo se tam přihlásí sami? Přihlásí se tam sami a nominuje tam ta frakce, nebo tak ta frakce schvaluje jejich členství. Já, ale ano. Samozřejmě ve výborech mohou být i poslanci, kteří jsou nezařazení do frakcí. Teďka by mě taky zajímalo, jestli máte nějaké informace o tom, já jsem se dočetl už před časem, že Orbánův Fidesz byl vyloučen z té frakce lidovců, takže oni budou nezařazeni teďka, protože podle toho, jak Orbán tam mluvil, tak oni nehodlají vstoupit do té frakce ID, anebo čekají, že tam vznikne nějaká nová frakce, kde by nebyly strany, které požadují vystoupení se nebo zrušení Evropské unie? No tak samozřejmě naše frakce je kontaktovala, já jsem ve vedení té frakce, protože tam je zástupce za každý členský stát, který tam má svoji delegaci, takže oni byli kontaktováni, ti zástupci Fidesu. Zatím se nerozhodli, do které frakce půjdou. Ono to bylo blízko tedy konci volebního období, takže jako neměli potřebu to řešit zatím nějak definitivně, takže se uvidí, jak se situace vyvine. Jo. Já samozřejmě pro mě je to také důležité. Samozřejmě. Byla třeba iniciativa taková spojení naší frakce s konzervativní frakcí, tam nejenom já tedy, ale i zástupci jiných politických stran se proti tomu vymezovali. My bychom se ocitli v jedné frakci s ODS, jo, což by teda bylo poněkud bizarní a ani ODS by se to samozřejmě nelíbilo. Je to záležitost jednání, i ty relativně sobě názorově blízké politické strany z různých zemí mohou mít jaksi různé
nesouladné zájmy, abych tak řekl. No, to tam je hrozně složitý právě. A máte informace, jak... Protože já se předpokládám, že byť polská strana Právo a spravedlnost, polský PiS, tak že by... Oni sice nejsou, oni jsou v opozici teď ve vládě, ale drtivě vyhráli komunální volby nějaké, tam nebo regionální. Tak kde teďka jsou poslanci, europoslanci PiS? Ty jsou přeci taky v té socialistické nebo v té lidové frakci? No, ty jsou v konzervativní frakci. Jo, v konzervativní. A řekl bych, já s tím MMM mám poměrně problém, protože je tam velmi silný nacionalismus u nich přítomen a oni velmi silně například podporují válku proti Rusku, tím, co většina z nás jako podporuje příměří, protože ať už je někdo příznivcem té či oné strany, tak by si měl uvědomit, že ten konflikt, pokud se bude stupňovat, tak může skončit a obávám se, že by se to opravdu mohlo stát, může skončit velkou válkou na celém území Evropy. Ta válka by byla značně zničující po všech stránkách, takže mně se prostě ty jejich postoje moc nelíbí. Například paní poslankyně Anna Fotyga, která je bývalou ministryní zahraničních věcí, tak měla v Evropském parlamentu takový bohatě navštívený a velmi propagovaný seminář o tom, která je potřeba Rusko zničit a rozdělit na části. Polsko by si ochotně taky čas vzalo a jinak tam byly zastoupeni zástupci různých sibirských národů, které by dostaly přiděleny části Ruska, jo, což by samozřejmě byly něčí kolonie, co si budeme zastírat. No jistě, ano, ano. Takže takhle oni jaksi vystupují. Je to nerealistické a je to nebezpečné, no. Takže jako co k tomu dál dodat. Já jsem se taky zaznamenal, pane doktore, názor, že tyto volby páteční a sobotní do parlamentu evropského budou v podstatě volbami za mír anebo válku. Protože pokud zvítězí většina poslanců, těch podporovatelů té války, tak by se tam nic nezměnilo a dál by se po Ukrajině po evropské peníze posílali ve velkém. Teďka jsem se dočetl, že se zase schválila pomoc 500 milionů, anebo miliard, já teďka nevím, pomoci Ukrajině proti Rusku. A pak jsou tam státy, které to odmítají, tu válku jako takovou, třeba jako SPD. Tak vnímáte, že to je jakési referendum válka ano či válka ne? No, dá se to tak charakterizovat, pokud by složení zůstalo stejné, tak je to jasné, to by znamenalo válka ano. Válka ano, prostě k tomu ještě potřeba dodat, že v oblasti takzvané bezpečnosti nebo obrany a v oblasti zahraničních věcí existuje právo veta a je velký tlak, který je většinový na zrušení práva veta. To znamená, že i kdyby některé menší země, jako třeba Maďarsko nebo Slovensko, se postavili proti té většině války chtivých států, tak by byly prostě přehlasováni a je tedy snaha poslat i armády z těchto zemí, prostě ty vojenské jednotky na Ukrajinu. Je potřeba prostě sytit, mít potravu pro děla, prostě proto, že je zájem tu válku prostě udržovat v chodu. Je to ekonomicky výhodné
pro zbrojní výrobu a země, které mají velmi silnou zbrojní výrobu a mají ekonomiku, v níž tedy zbrojní výroba hraje zásadní roli, jako jsou Spojené státy. Přesně tak, přesně tak. Tak teďka, pane doktore, půjdeme k vaší osobně. Já předpokládám, že budete zvolen osobně. Nikomu z našich posluchačů neříkám volte tak nebo tak. Je to na každého rozhodnutí, je to tajná volba, ať si každý volí podle svého vědomí a svědomí. Já ale veřejně prohlašuju, a už prohlašuju dlouho, že já osobně budu kroužkovat dvojku a čtyřku. A ne, že bych měl někoho proti jednice a trojce, to ne, ale budu tak kroužkovat, protože ty lidé jsou mi nejbližší. Takže, ale říkám, to budu dělat já a ostatně se rozhodnou sami. Ale předpokládám, že se do Evropského parlamentu dostanete a se chce zeptat, budete usilovat opět o zemědělský výbor, nebo byste raději usiloval o nějaký jiný výbor? No, já jsem už oznámil, že v případě zvolení bych chtěl setrvat v zemědělském výboru. Za prvé, je to výbor důležitý i pro Českou republiku a za druhé mám navázané kontakty s odborníky, takže by bylo škoda ty kontakty ztratit. A musel bych tedy hledat nové kontakty v jiném výboru. A neuvažoval jste, že když se říká, že se můžou přihlásit do dvou výborů, pokud mě paměť nemýlí před 5 lety, tak tam byl taky výbor, jehož zkratku si nepamatuju, ale byl to výbor, kde se právě hlasovalo o dvojích potravinách do východní Evropy, konkrétně do České republiky. Nemáte v úmyslu dostat se i do tohoto výboru potravinového? No tak to je výbor pro vnitřní obchod a pak se tím zabývá samozřejmě výbor pro životní prostředí, který má v kompetenci ledacos. Tam jsem náhradníkem a ten se zabývá i bezpečností potravin. Hmm. Takže já tam bych chtěl být znova náhradníkem. Je to výbor jaksi nejprestižnější a nejmocnější a řada věcí, která by podle mého soudu a nejen mého měla patřit do kompetence zemědělského výboru, tak o nich rozhoduje výbor pro životní prostředí. Takže nám pravidelně například likviduje prostředky proti škodlivému hmyzu, plísním a podobně s argumentací o takzvané předběžné opatrnosti, což je tedy příšerný pojem. To je, jak si to znamená, že sice nebylo prokázáno, že by ten prostředek byl škodlivý. Proběhlo 500 studií, které se snažily zjistit jeho toxicitu, ale prostě v těch dávkách, v jakých se podává a za těch podmínek, jak se užívá, prostě nebyly zjištěny žádné skutečnosti, které by nasvědčovaly tomu, že je nebezpečný. No ale prostě z předběžné opatrnosti ho přesto zruší. Takže prostě zemědělci přijdou o možnost například mořit obilí v nějakém účinném prostředku. No a v některých případech vlastně žádné účinné prostředky nezbývají. Takže ta úroda prostě na poli splesniví nebo jí sežere hmyz, protože se to takhle líbí výboru pro životní prostředí. A ty náhradníci se mohou toho výboru zúčastňovat, jednání samozřejmě zřejmě bez možnosti hlasování, anebo musí čekat, jestli někdo z toho vypadne? No, mohou se zúčastnit kdykoliv. Ostatně můžete přijít do kteréhokoliv výboru, ale jako nemůžete tam vystupovat, ale náhradníci tam vystupovat mohou.
ale samozřejmě hlasovat můžete jenom v případě, že někdo ze stálých členů jak si oznámí, že tam ho budete zastupovat. Yeah. No, což se mi opakovaně stalo, že jsem hlasoval ve výboru pro životní prostředí, protože tam někdo z kolegů nemohl přijít. Pane doktore, teď mě zajímala technikálie trochu. Vím o tom, že když je plenární zasedání, tak všichni ty účastníci dostanou na uši sluchátka, kde se dělá simultánní překlad. Ale je tento simultánní překlad i na těch výborech, anebo tam musí ty lidi tu řeč znát bezpodmínečně sami? No, na těch výborech to je, ale ne vždycky se podaří zajistit tlumočení do všech jazyků všech členů toho výboru. No, takže vždycky na začátku jednání toho výboru předseda jak si obligátně oznamuje, do kterých jazyků se bude tlumočit. No, pokud prostě tlumočníci pro váš rodný jazyk zrovna nejsou přítomní, no, tak máte smůlu, můžete použít jiný jazyk, do kterého je tlumočeno. No, protože samozřejmě naprostá většina poslanců hovoří ve svých rodných jazycích, i když třeba dobře ovládají anglický jazyk třeba nebo německy, ale přeci jen v tom rodném jazyce mluví lépe a lépe se například vyrovnají s odbornou terminologií, jo, protože řekněme v zemědělství ne všichni znají všechny druhy plevelů v angličtině, takže když se tam třeba hovoří o problematice ochraně před plevely, no tak když člověk mluví v rodném jazyce, tak je šance, že to ti tlumočníci správně přeloží, jo, když se člověk zrovna nemůže vzpomenout. Takže, no a někdy se taky stane, že vypne technika, tak hold je nutno se přepojit do angličtiny, například, protože zrovna prostě vám do sluchátek nejde tlumočení. A na některých jednáních se třeba na jednání delegací a na jednání vedení frakcí se mluví pouze anglicky, jo, takže nebo občas jsou jednání, kde převažují Němci a Rakušané a oni se prostě dohodnou, že budou mluvit německy. Takže takhle to zhruba probíhá. Jo. A jaksi i ti místopředsedové, kteří předsedají například při hlasování nebo při rozpravách takzvaných, tak mluví většinou v národních jazycích. Já s tím souhlasím, protože přeci nevím, proč by měli mluvit jiným zobákem, než jim narost, jenom proto, že tomu ti ostatní nerozumí. Proč by se nemohli učit oni, ti poslanci, nějakou jinou řeč taky z východu třeba, já nevím. Mně to připadá trapné, když se tady dohadujou, kdo z našich vládních představitelů nebo před minulou vládu umí anglicky nebo neumí anglicky. Já jsem říkal, to je přece problém. Já když přijedu do Francie, tak nikdo se mě neptá, jestli umím francouzsky, a musím sehnat někoho, kdo umí anglicky, protože si nemůžu dovolit tam mluvit německy. To se mi stalo jednou a byl jsem se zlou dotázán, když jsem si dovolil se obrátit na takovou starší paní německy. Jo, takže proč, když nevím, proč by tam hovořili, pane doktore, anglicky nebo v úřední řeči ještě franština, němčina, ať si hovoří česky, já s tím naprosto souhlasím, čeští poslanci by měli mluvit česky. No ale tak například v těch výborech, kde není zastoupen nikdo z České republiky, tak tam se prostě do češtiny netlumočí. Takže jako například je to petiční výbor, kde prostě nikdo za Českou republiku není a kde
Já prostě jsem tlumočí jenom do těch jazyků členů toho výboru. A tak to je celkem jasné, když tam není ten, když tam není žádný příslušník, proč by do toho tam tlumočili. Tak teďko, co, jak to tady je u nás, jak smíte vy ještě dělat kampaň, anebo je tady nějaké časové moratorium před těmi volbami, jestli můžete ještě chodit na nějaké setkání s lidmi a tak dál? Já jsem se na to dnes ptal, nemám úplně 100% informace, ale údajně je možno tedy kampaň provádět dál mimo tedy osobní kontaktní kampaně v nějaké definované blízkosti od těch středisek, kde se provádí volby. Jo. Takže, jo, jasně, ano, od volebních místností. Jsem si to zvěděl, protože jak se blíží termín voleb, tak jsem si nebyl jist, jak dlouho ještě mohu například dávat na Facebook nějaké nové informace, ale prý to není omezeno. Takže můžete dělat i kontaktní kampaně až do čtvrtka v podstatě, že? No právě, ale nemohu stát například s billboardem nebo s nějakým roll-upem před volební místností. Jo? Ano. Není přípustné. Tak nevím, proč ty volební místnosti jsou ještě zavřené. Já nechápu to, proč zrovna by se tam nesmělo. No tak já myslím, že se to týká právě těch dní, kdy už se volí. No. Jasný. Pak můžete stát před vchodem a zdívat voliče, aby... Ano, chytat je za ruku a volte mě. Ano. No já jsem přesvědčen, že se tam dostanete. A protože vás znám a vím, jak hlasujete, tak u vás se neobávám toho, čeho se obávám u těch kandidátů z pětikolky, a to, když se bude hlasovat o přijetí nějakých usnesení jdoucích proti zájmům České republiky a českých lidí, takže se určitě proti tomu postavíte a budete hlasovat proti. Například, jak SPD a konkrétně vy osobně byste se stavěl k tomu, co dneska říká Petr Pavel, jejich prezident, že je nutno přijmout zákon o zrušení veto a za druhý, že je nutno přijmout euro. Jak se budete dívat vy, až se o tom bude hlasovat v Evropském parlamentu na to? No tak samozřejmě musím být proti. Pokud se jedná o veto, tak to se právě týká té zahraniční a takzvané obranné politiky. No a to je prostě příprava na válku, není to nic jiného. Možná jako překvapí, že to říkám takovým klidným hlasem, ale já s tím počítám už dlouhou dobu, takže to mám jaksi zažito. A já o tom vůbec nepochybuji. Ukrajinci režimu Zelenského docházejí, tak prostě je to potřeba je doplnit, aby se udržovala v chodu válka. No. Já z toho mám taky obavy. A nejde jenom o to, že to je výhodné pro zbrojní firmy. Jedná se také o autoritu a prestiž a jaksi samozřejmě mocenské vlivy zemí sdružených v Severoatlantickém paktu. Takže jde tam o hodně. Takže proto prostě je snaha tu válku na Ukrajině udržovat a rozšířit, proto představitelé některých zemí souhlasí s tím, aby jimi dodávané zbraně mohly být použity na území Ruské federace. To se týká i České republiky, kde tedy byl vysloven tento souhlas. No a bude to mít samozřejmě důsledky, protože jaksi Rusko, které opakovaně vyhlašuje nějaké červené linie, za jejíž přechod bude sankcionovat ty, kteří je překročili, no tak se můžeme dočkat, že bude útočeno i na naše území. Jo, tady zase někdo by řekl, že straším, ale prostě počkejme si a uvidíme. Já jsem si
Já jsem si jist, že to tak dopadne, prostě proto, že ti, kteří dnes vládnou, jsou naprosto nezodpovědní. Oni se zodpovídají někomu jinému za něco jiného a nikoli tedy občanům vlastní země. To je pravda. Já si taky pamatuju, že když se hlasovalo v Evropském parlamentu o zvýšení pomoci Ukrajině, že jste byl jediný proti, jako jediný poslanec České republiky. No, totiž já bych proti pomoci Ukrajině nic neměl, kdyby se jednalo o pomoc Ukrajině, ale ono se jedná o pomoc ukrajinskému režimu. Ano. A to je něco úplně jiného, jo, protože já si myslím, že bychom měli mít na paměti především zájmy občanů Ukrajiny, lidu Ukrajiny, a zdůrazňuji, že Ukrajinci tady byli, jsou a budou, ale Zelenského režim tady byl, je a nebude. Prostě proto, že je jaksi bezperspektivní. Teď jsem narazil na video, kde Zelenský před dávnými lety vykládá, jak si váží ruské kultury a že vlastně jsou jeden národ. Takže prostě někteří lidé se dají koupit a žít a dá se na ně tlačit, aby prostě změnili svoje názory a přidali se jaksi k opačné straně. Taky jsem zaznamenal názory, že ti, kdo podporují válku na Ukrajině, jsou tady lidi, třeba nějaký ten herec Vetchý, že založil sbírku, nebo Tomáš Klus, a na nějaký tanky nebo rakety, nebo já nevím, co ještě, tak že tito lidé v podstatě podporují genocidu ukrajinského národa. No, tak jako samozřejmě, když budeme hledat lidi odpovědné za množství mrtvých, no tak jsou to ti, kteří prodlužují tu válku. Jo, takže tam jaksi nejde o ukrajinský lid, že by se ukrajinský lid bránil před genocidou, tak tomu není. Tam jde o to, aby se bránil ukrajinský režim, aby vydržel co nejdéle, jak si válčit s Ruskem a způsobovat mu škodu. Jednak tedy tím, že na ruské straně jsou samozřejmě také padlí a hodně. A samozřejmě taky hospodářskou škodu. Přitom Rusko i přesto, že převedlo výrobu do válečného režimu, tak má růst, hospodářský růst vyšší než velká část zemí Evropské unie. Jo. Takže no, uvidíme, jak se to vyvine, ale myslím, že já dávám přednost jaksi vzájemné spolupráci, vzájemně výhodné, ale někdo dává přednost tedy konfrontaci s vyhlídkou na vítězství, a ta vyhlídka na vítězství samozřejmě v sobě zahrnuje taky možnost, že k tomu vítězství nedojde. Jo, a to si myslím, že to k tomu směřuje, a může se stát, že prohráme všichni prostě proto, že jak řekl Putin, svět bez Rusů nemá pro Rusy smysl. Ano, ano, to jsem slyšel. Teďka, pane doktore, ještě jednu věc. Kdyby se nastolila otázka přijetí v České republice euro, tak budete pro nebo proti? No, já budu proti, já sice nejsem ekonom, ale ty argumenty proti zavedení eura, které jsem slyšel, se mi zdají daleko věrohodnější než argumenty opačné. No, ono v podstatě jde o to, že tím zavedením eura bychom se dostali do větší závislosti na eurozóně, a samozřejmě ti, kteří nám dnes tady vládnou, tak ti jsou příznivci této větší závislosti. Já s vámi naprosto souhlasím, a je zajímavé, že prezident, který by měl být nadstranický, takže když to dělal Zeman, nebo prezident Zeman, abych nebyl pejorativní, tak se současná koalice pětikolka, někdejší opozice, mohla zbláznit, že překračuje pravomoce prezidenta, ale tenhle to dělá neustále
a to za potlesku pětikolky a příznivců. Takže zase, pane doktore, není tohle to, prosím vás, vy jako odborník, není to schizofrenie? No, já bych to jako schizofrenie neoznačil, jakož jsem psychiatr a ten pojem mám vyhrazen pro jiný obsah. Jo. Takže schizofrenie to není. Je to samozřejmě argumentační nekorektnost používání dvojího metru. No. Jinak já bych řekl, že prezident Pavel možná je nadstranický, ale určitě není nezávislý. Ano, ano, on není v žádné straně, nebyl v žádné straně, to je pravda, ale nezávislý není, to my víme všichni. To byl v KSČ, jako abychom... Ano, to byl, no tak to tam... A nejenom to, on vždyť studoval na rozvědčíka, tam šli kovaní komunisti, tam si nemohli pustit. A teďka ještě další otázku. Současná pětikolka, hlavně lidovci, prosazují snížení volebního věku na 16 let. A když v prezidentské kampani se Petra Pavla ptali, co říká na to, že byl v komunistické straně, tak on prohlásil, já jsem tam vstoupil v 22 letech a to ještě je člověk nezralý na to, aby si mohl uvědomit všechny dopady politických kroků. Tak on byl nezralý ve 22 letech, ale teď prosazuje, aby tito nezralí lidé mohli volit v podstatě budoucnost republiky ještě o 6 let dříve. Jaký na to máte pohled? Nejenom jako politik, člověk, ale i jako psychiatr. No tak na zralost samozřejmě nemáme přesná měřítka. Ta zralost se může týkat různých oblastí. Může to být fyzická nebo sexuální dospělost. Někteří lidé prostě mentální dospělosti nebo to, co by se od nich mělo očekávat v dospělosti, nikdy nedosáhnou. No, ta argumentace je dojemná, ale třeba i kandidát Evropského parlamentu Filip Turek za motoristy, když mu paní Bobošíková připomněla jeho starší výroky z doby před 10 lety, tak se jaksi vymlouval na to, že to byly hříchy mládí a že byl nedospělý a že už je to dávno a že ho to nezajímá, protože to je dávno. A jemu bylo 28 let v té době. Takže kdo je kdy zralý nebo nezralý, to se asi jaksi posuzuje účelově. Přesně tak, ano. Bylo ta snaha jaksi snížit věk volební je naprosto evidentní, že lidé, kteří mají nižší věk, nižší zkušenosti, menší zkušenosti, tak samozřejmě jsou snáze ovlivnitelní sugestcí, propagandou. Z toho důvodu třeba komunistická strana po druhé světové válce prosadila snížení věku z 21 na 18 let. Jo. Tak, to je vždycky strana těch, kteří se obávají o moc a mají v rukou mají prakticky jaksi mediální monopol, tak se snaží prostě získat tímto způsobem příznivce, na které mohou působit emocionálně. A pokud přinášejí něco nového, což vždycky nemusí být dobré, tak samozřejmě ti mladí lidé se snáze identifikují s tím novým než starší lidé. Takže ta snaha je naprosto evidentní. Já mám za to, že, a nejsem si jist, že v Rakousku se volí od 16 let. Ano, v Rakousku od 16 let. Vidíte? Se to tam prosadilo. Nevím, jaké jsou s tím zkušenosti. Asi by bylo zajímavé se podívat, jak volí ti lidé různých věkových kategorií. To je jistě prozkoumáno. U nás se používají ty takové průzkumy, jak by volili
ti mladí lidé a jaksi není náhoda, jaké strany vybírají. Jsou to ty strany, které mají jaksi největší mediální vliv. No. Je to tak. Je to tak samozřejmě, protože, co si budeme povídat, tady jdeme na poslední otázku, která mě zajímá náš váš názor. Co říkáte na to, že se na toaletě paní předsedkyně sněmovny Pekarové Adamové policie objevila zbytky prášku, bylo to v podstatě laboratorně zjištěné, že to je kokain, ale co říkáte tomu, že to je informace stará rok a půl a kdyby to teďka náhodou někdo neproflák do médií, tak se to ututlávalo dál. No ale jak bych to měl komentovat, jo? Tak samozřejmě lidé, kteří zneužívají návykové látky, jaksi byli, jsou a budou. A víme, že v poslanecké sněmovně se nepodává alkohol. V době, kdy jsem byl členem, tak se tam alkohol podával, no a někteří jedinci to nezvládali. Takže teď tam není alkohol, což vypadá jaksi velice asketicky, ale jsou zřejmě lidé, kteří bez toho kokainu nemohou žít. No. Já s ním teda osobní zkušenosti jako uživatel nemám, tak to nedovedu posoudit, já to znám jenom z teorie. Takže co k tomu dodat? Já rozhodně nejsem pro to, aby se tyto látky legalizovaly, protože jsou prostě nebezpečné. Ano, tak pane doktore, blíží se nám 18. hodina. Vážení posluchači, vzhledem k tomu, že jsem chtěl a pana doktora pozval i takhle brzkou dobu, aby ještě před volbami vystoupil v našem rádiu, tak teď můžete do 2. hodiny na pana doktora Davida psát SMSky, dotazy, nebo potom ve 6:45 i telefonovat přímo do vysílání. Takže je to telefonní číslo do studia Beta 731 720 756 a budu rád, když se budete ozývat, protože těch otázek mi aspoň posíláte takový maily, kde polemizujete s různými věcmi. Tady máte možnost zeptat se kandidáta do příštího volebního období v Evropském parlamentu a já jsem 100% přesvědčen, že se tam dostane, tak toho využijte a ptejte se pana poslance. A poslední otázka, pane doktore, kterým dnem končí starý mandát třeba vám a všem ostatním poslancům? Já se přiznám, že nevím tedy. Já si myslím, že to, jestli to je dnem voleb, myslíte? Já si myslím, že ten mandát ještě pokračuje asi měsíc. Protože je určitá doba, kdy se tedy v tom parlamentu pohybují ještě bývalí poslanci, ale kteří už tedy jaksi nebyli zvoleni, ale mají možnost se tam ještě pohybovat a se účastnit nějakých jednání. Takže to přesně nevím, upřímně řečeno. Nepokládám to za důležité, protože v tuto dobu už nepracují ani výbory, ani se v plénu nehlasuje. Ten květen posledního 5. roku mandátu je prostě vyhrazen pro jaksi politickou argumentaci v zemích těch jednotlivých poslanců. Já bych chtěl vyzvat posluchače, aby šli do mě ostře v té 2. hodině, protože já mám celou řadu komentářů, které na mě živě útočí, tak pokud se mě na to zeptají lidé, tak já jim rád na to odpovím, jak je to ve skutečnosti. Zejména Kateřina Konečná se do mě teď velmi opřela a uvádí celou řadu živých tvrzení na můj adresu. Nevím, co z toho má, jaký z toho má prospěch, asi to dělá radost. Pane doktore, zůstaňte prosím připojený a ve čtvrt na sedm se opět uslyšíme a budeme pokračovat, ano?
Ano, děkuji. Takže vážení posluchači, ve 7:15 pokračujeme povídání s panem doktorem Ivanem Davidem. Je po přestávce a já volám pana doktora Ivana Davida, slyšíme se? Slyšíme, ano. Ještě jednou dobrý večer, pane doktore. Dobrý večer. Nebo dobrý odpoledne vlastně, já jsem tak zvyklý. Posledně, když jste tady u nás byl, tak jsme se právě bavili o tom, jak Kateřina Konečná tvrdila, že nechodíte hlasovat, vy jste tady měl dokonce přesná čísla, se to tam říkal. A abych se přiznal, tak já tuhletu paní neposlouchám, takže co zase se proti vám vyrojilo z té její pusy, nebo jak bych to nazval? Já se teď nevybavuju, ona zase říkala, že jsem hlasoval pro co si, je to nějaký nesmysl, něco, jo, že jsem hlasoval pro normu Euro 7, tvrdila. Jo, nevím, proč bych hlasoval pro něco, co je součástí Green Dealu, když hlasuju zásadně proti. Mm. Ale tak jako tito lidé spoléhají na to, že si to nikdo z posluchačů nebude ověřovat a že tomu prostě uvěří, takže jako a za těchto okolností lhát snad ne. No a kromě toho tvrdila, že jsem hlasoval proti návrhu na snížení platů poslanců Evropského parlamentu na polovinu, což je docela možný, proto hlasovala velká většina, protože to je čilý populismus. No pokud má paní Konečná pocit, že by poslanci měli mít poloviční příjem, no tak nikdo jí nebrání, aby se vzdala poloviny svého příjmu. A nevím, proč to má navrhovat jako pro ostatní. Jako pochopitelně jsou lidé, kteří tvrdí, že poslanci by neměli dostávat žádnou odměnu, protože je to kazí. No a za těch okolností budou občany zastupovat pouze lidé, kteří jsou bohatí a prostě nepotřebují žádný peníze na to, aby mohli třeba v zahraničí bydlet v hotelu nebo tam cestovat a podobně. Takže prostě je to čirá demagogie. Co k tomu dá dodat? Ano, tak ona tam říká, že těch v podstatě blábolů víc. Já jsem se smál, když ona říkala, že tam jde proto, že založí novou frakci. Jo. To jsme se o tom už taky bavili, je to čirej nesmysl. Jo. A na druhou stranu, když se jí tohleto, vždyť přece tady Miloš Zeman dával část svého prezidentského platu na charitu celých 10 let. Jo, řekl to jednou a pak už to neopakoval. A i když nejsem příznivcem Andreje Babiše, tak on opakovaně tvrdí, že dává celý svůj poslanecký plat a stejně jako ministerský plat nebo premiérský plat dává na charitu. Tak paní poslankyně by to mohla udělat taky, přece paní Konečná. No tak paní Konečná není miliardářka na rozdíl od pana Babiše. No a pan Babiš, když dá celý plat na charitu, tak to je částka, která s ohledem na jeho příjmy je prakticky neviditelná z jeho hlediska. Takže ona se to těžko samozřejmě porovnává. Já si myslím, že jako ten plat poslanců Evropského parlamentu je o 50% vyšší než plat poslanců Českého parlamentu, ale zase je potřeba jaksi konstatovat, že je to přeci jenom poněkud daleko a jako hromady materiálu v cizích jazycích, protože ne všechno se překládá a tak dále a tak dále, takže jako je to poněkud náročnější. Jako je pravda, že ten plat je vysoký, ale ono kdysi ty platy odpovídaly nějakému procentu průměru platů v té zemi, no a to vedlo k tomu, že poslanci těch chudých zemí si tam nemohli ani najít ubytování. Prostě je to západoevropský plat. No. Jasný. Pane doktore, taky jsem tady měl dotaz už na mailu před tím pořadem.
jestli europoslanci většinou bydlí přímo v Bruselu, anebo jestli většina z nich dojíždí na zasedání. No já si myslím, že většina z nich dojíždí, někteří tam opravdu bydlí a někteří jsou tak pilní, že se tam chodí denně podepsat, aby měli prostě nárok na diety a tím si zdvojnásobili příjem. No. Takže prostě většina z nich má rodiny tady, někteří se tam přestěhují i s rodinou, někteří tam chodí do školy a prostě snaží se využít všech příležitostí. Všech benefitů, které to v podstatě umožňuje ta Evropská unie. Asistenti tam bydlet musí, to se kontroluje, jestli tam opravdu bydlí. A to se týká těch asistentů, kteří působí přímo tam, ty mají taky vyšší příjem. No a ti asistenti, jaksi domácí, kteří jsou v České republice, mají teda příjem výrazně nižší. Jo. Tak moment, musíme, abychom tomu rozuměli. Je část poslanců, teda asistentů poslance, kteří tam musí bydlet, a část poslanců, kteří, teda asistentů poslance, kteří mohou být tady v České republice, jo? Ano. A ti, kteří tam musí bydlet, tak musí prokazovat, že tam bydlí, jo? A dělají se namátkové kontroly, kde se po nich chce třeba, jestli platili plyn, jestli můžou doložit, že třeba byli v kině nebo mají účtenku z restaurace, že tam teda opravdu jsou. Jo. To se kontroluje a kontroluje se to zejména přísně v naší frakci, takže moji asistenti byli kontrolováni již 6x, zatímco asistenti poslanců z jiných frakcí nejsou jaksi kontrolováni vůbec. Jo. A jako všechny ty kontroly dopadly dobře, takže jsme vždycky doložili, že ti asistenti opravdu teda pracují a mohou doložit, co dělají. Jasný. Samozřejmě ty příjmy jsou různé, protože ty peníze nejsou na poslance, ale jsou na, teda takto, nejsou na toho asistenta, ale jsou na poslance, takže ti západoevropští poslanci, kde jsou vyšší platy, tak mohou mít jednoho asistenta, protože při jejich platech to navíc nestačí. No, takže zatímco vzhledem teda k platové úrovni v České republice za stejné peníze je možné mít třeba tři asistenty. A to jsi to kontrolovala frakce, anebo to kontrolovala samotná frakce, ID to kontrolovala, anebo to kontrolovala... Frakce to nekontroluje, to kontroluje jaksi úřad. Tak. Frakce Evropského parlamentu. Proto se na to ptám, že na ostatní frakce, které drží basu s nimi, s tím vedením, tak na ty kontroly nechodí, ale na frakci ID kontroly chodí, aby je nachytali a aby mohli na ně dělat další a další sankce. No tak oni chodí kontroly i na jiné, v případě nějakého udání, například, že prostě tam zaměstnávají svého partnera někde nebo podobně, že manželka nebo že má kancelář ve vlastním domě, tak to se potom sleduje, protože to je zakázáno samozřejmě. Takhle, abych tomu rozuměl. Já si pamatuju, že když byla v Evropském parlamentu paní Bobošíková zásluhou pana Železného, který ji vzal do televize, udělali známou, ona se tam dostala, pak se na něj proti němu ostře obrátila, tak ono se na ní profláklo, že ona měla za asistenta právě svého manžela. Tak to šlo? A teď už to nejde? To já nevím, to si nepamatuji, nemohu se k tomu vyjádřit. Tak jsou takový případy, kdy
někdo zaměstnává například své děti jako křížem. To já zaměstnám tvýho syna, ty zaměstnáš moji dceru. Jo? Já. A to je samozřejmě předmětem kontroly. Já upřímně řečeno jsem přesvědčen, že důležité je, jestli ti asistenti vykonávají nějakou práci. Jo? Jako, protože je možné, že někdy se jedná o nějaké funkcionáře, kteří prostě potřebují příjem, abych tak řekl. No, tak je to samozřejmě citlivé téma. Prostě přijde oznámení do kanceláře příslušného poslance, že asistent ten a ten musí prokázat svoji činnost za minulé 4 měsíce. Jo. On musí doložit, co všechno v té době udělal. Jasně. Zeptám se ještě dál, protože tady těch informací o tom, nebejt vás, tak nemáme vůbec žádné informace, co se tam děje, protože abych se vám přiznal, tak my jsme v Evropské unii od roku 2004 a do té doby, než jste se tam objevil vy, tak se tady nikdo neobtěžoval z těch evropských poslanců veřejně komentovat to, co se tam děje a seznamovat veřejnost s tím děním v tom Evropském parlamentu. Zkrátka pro nás to bylo zavřené dveře. Jo, takže kolikrát, jak dlouho trvá schůze a kolikrát, jak často jsou svolávány ty schůze? No to je, jestli myslíte, schůze výboru. Schůze parlamentu z Evropského. No tak jsou schůze výboru, které probíhají zpravidla v Bruselu, tak z 90%. A ty jsou různě často podle toho, kolik má ten výbor práce. Ano, ano. Tak to jsou výbory, které prostě se scházejí každý týden, třeba 3 dny v týdnu. To jsou ty výbory, které mají jaksi větší objem té práce. To většinou je to jaksi od 9 hodin do 1 a potom od 3 třeba do 7. No a pak jsou výbory, které mají málo práce. To je například, se ukázalo, že výbor pro rovnost pohlaví se za 5 let sešel asi 5krát a že navrhl pouze 2 nějaké návrhy. Takže bylo rozhodnuto, že ten výbor bude začleněn do jiného výboru, což jeho členy velmi popudilo. Takže ty rozdíly jsou značné. No. Pokud se jedná o plénum. Ano, plénum. Plénum, kde se hlasuje od pondělí do čtvrtka, tak to je jednou za 3 až 4 týdny. Jo, někdy prostě mezi 2 plény je jenom 1 týden. To je různé, ale v průměru je to každý 3. týden. Mezi tím právě jsou ty týdny, kdy jednají výbory. Ano, ano. Teďka mi přišel tady dotaz od Jirky z Pardubic a v podstatě musím Jirkovi říct, že mi sebral tou SMS-kou další můj dotaz. Který jsem vám chtěl položit, takže já to přečtu tu SMS-ku, ať to není všechno na mě, ať je to taky na našich posluchačích. Jirka z Pardubic píše, dobrý podvečer vážení. Málo lidí tuší to, že se cirkus evropského ultradebilistánu pravidelně za obrovských nákladů stěhuje mezi Bruselem a Štrasburkem. Zatím jsem neslyšel o tom, že by byla nějaká vůle to zrušit a uspořit obrovské prostředky. Bude frakce, kde je SPD, vyvíjet i snahu ke zrušení té šílenosti a taky například střídání času, které vedle negativních vlivů na zdraví také stojí hodně, ptá se Jirka z Pardubic. Takže to jsou 2 otázky. Uvažuje se o tom, proč to vůbec je něco ve Štrasburku a něco v Bruselu? No tak sídlo Evropského parlamentu je ve Štrasburku. Oni si tam píšou Štrasburg, hlavní město Evropy. Jo. Jo. Sídlo Evropského parlamentu. No, ale současně tedy
Vlastně většina jednání je v Bruselu. Argumentuje se tím, že v Bruselu sídlí další instituce Evropské unie a že by to prý ti úředníci z Evropské komise měli daleko, kdyby měli cestovat do Štrasburku. Takže cestují do Štrasburku poslanci a všichni úředníci, nebo velká část. Asistenti samozřejmě, kterým ten přesun taky nikdo neplatí. Takže prostě opravdu je to cirkus, ale je potřeba si uvědomit, že jsou to tisíce lidí a že pro ta města je to veliký kšeft. Jo? Že v ty dny, kdy se zasedá, tak jsou dražší hotely, naplněnější a prostě plnější restaurace a tak dále. No a ti zaměstnanci tam musí mít taky nějaké odůvodnění své činnosti. A někdo má pronajatý stravovací provoz, kde poskytuje teda stravovací služby a tak dále. Takže myslím si, že tohle hraje podstatnou roli. Je pravda, že tak jednou za rok někdo navrhne, že je potřeba to změnit. Nikdy to neprošlo. Víc neexistuje shoda, jestli by ta jednání měla být jenom v Bruselu nebo jenom ve Štrasburku. Jo, já bych například byl pro Štrasburk, ale tak možná, že většina je pro Brusel. Ono taky záleží na tom, kdo má kam blíž a jak má, jestli má dobré spojení. Takže těch důvodů je celá řada. Je to samozřejmě teda ukázka, řekl bych, přinejmenším nešetrnosti. No a poslankyně Konečná samozřejmě se taky nad tím rozhovňuje a dobře ví, že se to zatím nepodařilo nikdy změnit. Je to stejné, jako když před 5 lety říkala, jak bude bojovat proti daňovým rájům. Já jsem si tedy žádného boje z její strany nevšiml. Teda. A daňové ráje jsou asi největší hodnota Evropské unie, aspoň teda ze strany nadnárodních korporací. Ty daňové ráje nejsou jenom v Karibském moři, ale jsou to i země Evropské unie, jako je Lucembursko, Nizozemí, Malta. Jo, prostě jsou to země, kde tedy je výhodné danit, a proto tam daní tedy hodně společností a tím, že tam mají nízké daně, tak ta země má vysoký příjem, protože je to zase z více zdrojů. To se nezmění prostě proto, že na tom není zájem. Takže jediné, co se děje, je, že se občas změní seznam daňových rájů. Někdo navrhne, aby nějaká země byla vyškrtnuta a jiná tam zařazena. Tak to je tak asi maximum, čeho tam lze dosáhnout. Protože Evropská unie je podnik nadnárodních korporací a tudíž těžko lze změnit to, co je pro ně výhodou. Jasný. Je to celá Evropská unie vznikla na základě korupce, protože to je další dotaz na vás, protože ty dotace, já to vidím, veškeré dotace vidím jako korupční prostředí. Korupční prostředí to je, ale zatímco to jedny zvýhodňuje, tak to jiné samozřejmě znevýhodňuje. Ano, je to tak. Když někdo dostane peníze na opravu svého hotelu a jeho konkurenty peníze nedostane. Takže to je prostě nemravnost. Pokud se jedná o zemědělské dotace, které činí zhruba dneska 1/3 rozpočtu, tak kdysi to tvořilo až 2/3 rozpočtu. To je důsledek toho, že po válce, kdy západoevropské země přišly o své kolonie postupně, tak museli tedy stimulovat zemědělství ve svých zemích, aby prostě ta země byla soběstačná. Dneska je to jaksi na obtíž, takže je velký tlak na snížení zemědělských dotací. Já si myslím, že je to v pořádku, že
Prostě ta, ty dotace jsou nemravnost, je to korupce. Jo? Ano, je to, já to zvím taky. Zvýhodňování někoho vůči někomu jinému, komu se jaksi nedostane dotací. Jo? Je to zvláštní, Evropská unie například odškodňuje svoje vlastní chyby. Je to zajímavé, že někdo ty dotace dostane, někdo ne, takže když třeba byla koronavirové období a levní zaměstnanci z východní Evropy se nedostali do Holandska na sklizeň rané zeleniny a pěstování květin, no tak ty zelenina a květiny skončily na skládce a ti podnikatelé dostali odškodnění od Evropské unie. Čili ty podniky třeba v České republice, které zanikly pro nekalou konkurenci, tak ty samozřejmě žádné dotace nedostanou. Jo? Takže to dostávají ti, kteří byli dotováni i předtím a proto přežili. Jo? Existuje fond, který odškodňuje zaměstnance podniků, které zanikly kvůli uplatňování Green Dealu. Ano. No, ale všechna odškodnění, která si pamatuji, tak se týkalo západevropských zemí. U nás taky zanikly podniky, no ale tak buď to nepožádali o dotaci, nebo jim byla zamítnuta, ale nevím, že by z České republiky některá z firm, která zanikla v důsledku Green Dealu a nebylo jich málo, že by dostal nějaké odškodnění. Taky o tom nevím. Dále se Jirka Spadlý ptal, jak se budete stavit vaše frakce ke střídání času, tedy letního času a normálního středoevropského. No, já vím, že je to oblíbené téma, já se musím přiznat, že na to nemám žádný vyhraněný názor. Já samozřejmě, že by bylo hezké říci, že jsem zásadně proti, protože nevím o nikom, kdo by byl pro, ale víme o tom, že většině lidí je to víceméně lhostejné. Takže já, pokud někdo navrhne, aby to bylo zrušeno, tak já proti tomu protestovat nebudu, ale že bych za tuto věc nějak zvlášť aktivně bojoval, když je tam řada daleko podle mě podstatnějších věcí, tak to asi ne. A taky se to netýká zemědělství, jo, takže ne, nevím, tam byla dotaz do kterého výboru by to spadalo. No. Tak já se musím přiznat, že mě to střídání času vůbec nevadí. Jak Jirka Spardubis psal, že to má negativní zdravotní účinky, já to nepociťuju. Mně to teda jako v podstatě nevadí. Mně vadí, že jsem nucen chodit spát každý den v jinou dobu. V důsledku jaksi různých činností to asi není zdravé, ale prostě jsem na to zvyklý po celý život. Samozřejmě jsem sloužil noční služby a tak dále. Pracoval na směny a jinak. Takže to příjemné to není, zdravé to není, ale prostě myslím si, že pro většinu lidí je to záležitost, která je překonatelná. Tak já chodím spát pořád stejně, ať je kolik chce hodin, než se mi začne chtít okolo 10. hodiny spát, tak mi je jedno, jestli je zrovna 10 nebo 11, jo? Jestli se ten čas posune nebo neposune, zkrátka se mi chce spát, tak jdu. No tak v mém případě to je mezi půlnocí a třetí hodinou noci. No tak to já bych nevydržel, protože zase je ráno, teďka v létě je ráno 17:30 a já už jsem vyspalej. V zimě spím díl tedy. Tak jdeme dál. Dobrý podvečer, pánové. Chci se zeptat pana doktora, zda poté, co absolvoval obrovskou kampaň po městech České republiky, pozoruje s narůstajícím časem i narůstající zájem o pořady. Podle posledních průzkumů oficiálních by SPD měla 2 poslance. Co tomuto průzkumu říkáte? Nemáte i vlastní SPD? Jinak nelze upřít paní Konečné, že je výborná rétorka. Je to vidět i na komentářích lidí k pořadům, kde vystupuje SPD. Díky za odpověď. Přeji úspěch nejen vám, ale tím i nám, píše paní Marie. Takže
Po té kampani je, cítíte, jako jaké cítíte ohlasy? No tak já si myslím, že veřejnost nemá šanci jak si objektivně zhodnotit užitečnost činnosti jednotlivých poslanců, protože já nebudu nikdy říkat takové věci jako paní Konečná, že zachránila český průmysl a podobné výroky, jo, protože to jsou nesmysly. Já si vždycky vzpomenu na tu píseň Voskovce a Wericha ze hry Osel a stín, jak tam zpívají, už se věří oslovy, jen když vás ten osel hlučně osloví. Mm-hmm. Jo, to byla narážka na Hitlera, který zval, že jo, při svých vystoupeních. Ano, ano, ano. A prostě někteří lidé jsou verbálně zdatní, působí sympaticky. Ostatně je to povinná výbava sňatkových podvodníků, jinak by se neuplatnili. Jo. Takže z toho se dá poznat málo co. Někdy lidé jaksi nepříliš geniální, nepříliš dobře jaksi vybavení, dokáží zapůsobit úžasným způsobem na ostatní pozitivně a jaksi lidé velmi kvalifikovaní a schopní jaksi zůstanou zcela v pozadí a nenápadní, prostě protože že se neumí projevit tak, aby to působilo imponujícím způsobem. No tak velký úspěch v evropských volbách, kde je volebním obvodem celá republika, mohou mít i politické strany, které mají 3 členy, jo, prostě proto, že v tomto typu voleb není nutné mít žádnou organizaci, žádnou členskou základnu a prostě je možné mít jednoho kandidáta, který prostě sežene velké peníze, udělá si obrovskou kampaň, billboardy má všude, dosáhne toho, že ho všude zvou, protože si to zaplatí a může být úspěšný, jo. Což teda v parlamentních volbách nelze. Takže to je takové specifikum těch voleb do Evropského parlamentu. Takže naše politická strana, která má organizaci, členskou základnu, soustavnou činnost, tak může být hodnocena jaksi jako méně zajímavá pro voliče ve srovnání s někým, kdo je schopen velmi pružné demagogie. Tak to, takhle to prostě je. Ano, ano, ano. Tak ono těch demagogů je hodně. Pane doktore, co říkáte na to? My jsme tady už před rokem, už v roce 2017 před posledními parlamentními volbami jsme varovali před tříštěním hlasů. Před rokem 21 jsme to znova opakovali. Byl to házení hrachu na zeď. Teď jsou parlamentní volby, teda europarlamentní volby, a kandiduje 30 subjektů, přičemž jsou tam kandidujou strany, které člověk ani nezná a které podle mého názoru vznikly jenom účelově. Nezdá se vám, že to je všechno, těch 30 stran, tyhle ty nově vznikavší strany, že to je jenom proto, aby se ten voličský elektorát rozptýlil a ta pětikolka, aby jejíž voliči jsou teda jakoby zaťatí a uvědomělí, aby se uspěla? Nejsou tam některé strany? To je zajímavý postřeh, který někdo zdůrazňuje, že skoro všechny tyto strany jsou takzvaně opoziční. Jo. Ano, to ano. Vidět, že oni sázejí na poptávku po opozičních názorech a využívají nepopularity současné vlády. Jako většina z nich samozřejmě nemá vůbec žádnou šanci na uplatnění a jejich v uvozovkách přínosem je opravdu jenom rozptýlení těch opozičních hlasů, což přirozeně pomůže zejména tedy vládní koalici, jo. Takže a částečně taky panu Babišovi a jeho,
jo, hnutí ANO. Takže takhle to prostě je a takhle to vždycky bude. Ty nové strany vznikají proto, že ti iniciátoři jejich vzniku prostě se nechtějí připojit k těm stávajícím stranám. Jo, věří si, že jsou chytřejší, obratnější než ty strany současné, tak prostě dostanou příležitost to prokázat, což se jim většinou nepodaří, ale ani po opakovaných neúspěších to zpravidla nenechají a jako nadále tak to působí. Jo, je to potřeba vnímat jako přírodní úkaz, dělat se s tím nedá nic, prostě ti lidé zůstanou takový, jací jsou. No. Ale jako setkám se i s tím, že mi někdo řekne, no já sice jsem ve straně té a té, dokonce jsem místopředseda, ale volit budu vás. No. Takže jako uvidíme, jak se to vyvine. No. Ale některé strany jsou zřejmě vysloveně parazitní, protože vznikají, mají obrovské fondy, takže si je někdo platí, aby prostě ty hlasy někomu odvedli. A jejich cílem je získat 4,9%, aby prostě odebrali hlasy jiným. Jo. Ano, ano. Jinak to uděláme. No. Toho místopředsedu známe oba dva, takže já vím, tam vím, o koho se jedná určitě. To je stejný člověk. Já jsem neměl nikoho konkrétního na mysli, ale jako prostě jsem se s takovým názorem setkal už. No. Já taky. Další. Pánové, s dovolením, píše znova Jirka z Pardubic, přimluvil bych se na závěr pořadu připomenout, jak správně kroužkovat preferované kandidáty, aby byla 100% zajištěná platnost lístku. Víme, že je to důležité. A ještě bych rád poděkoval za kanál pana doktora na YouTube, kde pravdivě pronáší vše zajímavé a skvělé jsou pořady s hosty z vinárny, píše Jirka z Pardubic. Ale pane Jirko, všichni dostávají už by to měli mít doma, v těch obálkách dostávají všech 30 volebních lístků a je tam i vysvětlení, jakým způsobem se hlasuje a jakým způsobem se kroužkuje, ale je to tam napsáno tak, na druhé, že to není úplně zřetelné, není to tam vypíchnuté. Takže já to budu doopakovat každý den do voleb, radši. Platné jsou pouze dva kroužky, ne křížky, ale kroužky. To znamená, vybrat si člověk může jednu politickou stranu, ne, že by si tam hodil 3 lístky a na každém, nebo 2 lístky a na každém jednoho vykroužkoval, to jsou neplatné hlasy. Takže jednu jedinou stranu vybrat a maximálně 2 kroužky. Proto já říkám sám za sebe, že já budu volit SPD, to je celkem logické, že jiná strana tady nepřipadá v úvahu, a já osobně budu kroužkovat 2 a 4, tedy 2 kroužky využiju. Tak tady. Já bych k tomu ještě dodal, že samozřejmě kroužku si můžete dát, kolik chcete, ale tím jsou ty kroužky neplatné, takže ano, ano, ano. Platné jsou jenom za předpokladu, že jsou maximálně 2. Přesně tak. A ten hlas ovšem, kde je více kroužků, není neplatný, jenom neplatí ty kroužky. Jo, takže pak to platí pro stranu, tak jak jsou ti kandidáti seřazeni na té volební listině, na tom hlasovacím lístku. Takže to jsem k tomu chtěl dodat. Jinak já děkuji příznivci z Pardubic za přízeň a při té příležitosti si dovolím připomenout, že teď v 7 hodin na mém Facebooku by se měl objevit sestřih právě těch mých videí, kde jsou ty podle mého soudu nejpodstatnější výroky, nebo ty, které bych zvlášť důraznil. Já si myslím, že vedle Green Dealu a imigrace, což jsou témata jako oprávněně frekventovaná, se zapomíná na důležité téma, a to je demokracie, která je naprosto nesamozřejmá, která nám je stále více upírána,
s tím, že nikdo nemá přece právo šířit nepravdivé informace. No tak kdo má tedy právo hodnotit, co je a co není nepravdivé? No to tady prostě každý má právo šířit svoje názory bez omezení podle ústavy, jehož součástí je Listina základních práv a svobod. Tam je to jasně řečeno, že názory můžeme nejen vyslovovat, ale máme právo je i neomezeně šířit. A přirozeně, pokud někdo jedná v rozporu se zákonem, tak může být trestán. Ale není možné mu zabránit jaksi v tom jednání předem, protože se předem někomu bez rozhodnutí soudu zdá, že to je nezákonné. Nebo se mu to prostě nelíbí. To je prostě nehoráznost. Takže demokracie je nesamozřejmá a musíme bojovat proti cenzuře, protože jakmile zmizí demokracie, tak zmizí brzda proti prosazování věcí, které jsou proti zájmům občanů. Jo, oni si pak budou dělat, co chtějí, nemůžeme se k tomu ani vyjádřit, nemůžeme je kritizovat a ta společnost se dostane do kritické situace, protože není možná záchrana. No, jestliže nesmí být oponentní hlasy, tak pojedeme pořád stejným směrem podle jednoho pravidla a můžeme jet jaksi do kytek. Takže na to, abychom se vyhnuli nepříznivým koncům, tak potřebujeme, aby mohly zaznít i oponentní názory. A právě eminentní a vehementní snaha Evropské komise a naší paní Jourové tak je, aby ta slova, která nejsou přesně podle duchu současné naší vlády a duchu Evropské unie, aby vůbec v tom veřejném prostoru nemohla zaznít. A to je konec demokracie, co si to budeme nalhávat. To je pravda. Tak, pane doktore, další dotaz. Hezký večer. Paní Konečná nikdy pořádně nepracovala. Jsem tam nějaká brigáda. Hlavně pevné nervy a štěstí, viz Titanic. Miroslav Zajíček, emeritní volič SPD, neočkovaný. Tak. Emeritní volič SPD, co prosím? Emeritní volič Miroslav Zajíček, neočkovaný. Aha. No, já bych jako v tomto ohledu nebyl tak přísný, jo. Tak samozřejmě, že je výhodné, pokud má člověk jiné zkušenosti než jenom z politiky. Jo. Jestliže paní Konečná vstoupila na politickou dráhu někdy v 19 letech po maturitě, během teda působení v politice vystudovala nějakou školu, myslím finanční a správní, tak já bych jí to neměl za zlé, ale jaksi je rozhodně lepší, pokud ten člověk má jaksi zkušenosti se skutečné praxe a nejenom z té politiky. Jo, protože i ta politická, ta činnost v politice je taky práce. Jo, nedá se říct, že ti lidé, kteří působí v politice, nepracují. Asi by se diváci divili, jak mnoho pracují, kolik je to hodin a že to tedy taky stojí značné úsilí. Taky je to určitá námaha, i když tedy nikoli v svalu, ale ničeho jiného. Tak to bych si dovolil k tomu dodat. Když se nám závěr pořadu, my musíme končit chvilku před sedmou, protože od sedmi začíná další pořad. Takže pane doktore, za celé svobodné rádio vám opravdu přejeme, abyste se tam dostal. A na rozdíl od našeho posluchače, který citoval výzkum veřejného mínění, že budou mít stejně jako před 5 lety SPD 2 poslance, tak já jsem pevně přesvědčen, že si v letošním roce, v sobotu a v neděli, SPD polepší minimálně o jednoho poslance. Že budou mít SPD, že získá aspoň 3 poslance, moc si to přeju a myslím si, že by si to SPD zasloužilo, ale všechno bude záležet na
našich voličích. Takže, pane doktore, já opravdu vám přeju, aby se vám to tam, aby se to podařilo, protože jsme si navykli na vaše pravidelné informování, co se děje ve sněmovně Evropského parlamentu. A do té těžké práce, a já vím, co to je za práci, tak vám přeju hodně zdraví, elánu a dobré rozpoložení, protože člověk, když je v dobrém rozmaru, tak ta práce hned jde líp pod ruky. Co říkáte? No, tak jako máte pravdu, já děkuji. Já bych řekl, že to je práce někdy velmi otravná, protože se člověk musí vyrovnávat jaksi s chováním lidí, kteří jaksi nevzbuzují sympatie. Moc skutečných kamarádů tam člověk nezíská. A je prostě mezi lidmi, kterých si často nemůže vážit, ale tak už to prostě je. Vy jste tam říkal, že jako věříte, že budu zvolen. Já bych si tím tak jist moc nebyl. Určitě se bude rozhodovat podle počtu preferenčních hlasů, tak jako tomu bylo minulé, kdy tedy já i generál Blaško jsme měli více tolik těch preferenčních hlasů, že už nezáleželo na pozadí na kandidáce. Tak myslím, že tomu tak bude i tentokrát. Jo. Takže uvidíme, jak to dopadne. Já bych také rád věřil, že budeme mít 3 poslance. Je to možné, není to jisté. V tuto chvíli je to na vahách, takže uvidíme, jak to dopadne. Takže. A děkuju za pozvání. Já vám přeju, aby se vám to vše vyšlo a hned po volbách, až budeme vědět, co a jak, tak by se zase ozval. A teď znova opakuji, právě pro to, co jste říkal, já, Vladimír Kapala ze Svobodného rádia, budu kroužkovat 2 a 4. Pane doktore, přeju hodně, hodně úspěchů a zatím nashledanou. Nashledanou. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem doktorem Ivanem Davidem a od 20. hodiny tady na hodinu, pouze na hodinu, přivítám Tomia Okamuru. Takže teď si dáme písničku a v 7 hodin musí být předáno studiu Kalich.